spodem, Mates, jo? Jedna, druhá. Netlač tolik, netlač tolik. I druhou, i levou. A jdeme snížíme ke kraji, nechoď do toho. Jedna spodem ke kraji. Zaber nohama. Začátek dobrý, ale nohama. Musíme snížit. Stávej. Teď ty ale teda. Tak se spoj, ale ty. Pravá noha mezi. Sieger auf Matte 2 wird Czeschwinski Simon von Apost Charlie. Nächster Kampf auf Matte 2, Kampf Nummer 95, Colombo aus